Ahoj, vítám tě na kanále AgroNacuel u dalšího videa a dneska se koukneme na řopík vzor 37 typ E který můžeme především vidět na Břeclavsku z celkového počtu lehkého opevnění dělal tady ten typ jenom 3% a ten vchod mohl být zalomený doleva anebo doprava kdy ten vchod byl chráněn mřížemi a taky dále i pancéřovanými dveřmi. Kdy hnedka naproti tomu vstupu byl posazený kulomet do střílny, aby se tam někdo cizí nedostal. A na spodu byly mříže, aby vlastně když tam někdo hodí dýmovnicu, aby odletěla. Tady už jsou vidět samostatní střílny, kam se dával kulomet. A ty střelny byly vyrobeny z ocelolikiny ty bunkry byly stavěny ze želozobetonu a ta síla byla buď to 80 cm, anebo ta větší tak 120 cm. Z jedné strany navíc ty řopiky měly vždycky nasypanou hlínu, která ten bunkr maskovala a zároveň i chránila. Navíc ve toho bunkru byl vždycky nějaký ventilátor, který hnal čerstvý vzduch dovnitř. Aby se například čtyřčlená posádka e, neudusila tou střelbou. To stavění těch hřopíků vlastně vzniklo v době kolem hranic, kdy se zhoršila prostě e, situace v Německu a celkově e, bylo takhle rozhodnuto, aby naše hranice a vlastně stát byl ochráněn. Ten bunkr vydržel ráži 105 mm a v té sesílené formě tak až 155 mm. Například vydrží to i střelu z takového tanku. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.